Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron a máme tady opět naše Československo už v roku 1939. Ale podívejte se, v jakým jsme stavu v tuhletu chvíli. Po minulém díle to nedopadlo vůbec dobře. Naši spojenci Jugoslávie kompletně padla. Rumunsko je na tom taky hodně špatně, no a my taky máme co dělat, abychom se ještě nevzdali. Uvidíme, jak to dneska bude probíhat. Doufám, že ten dnešní díl bude mít více jak 5 minut, protože je taky dost možný, že nás Němci totálně dorazej a my budeme muset pokračovat za Slovensko. Takže uvidíme, jak to půjde, ale budeme bojovat až do posledního muže, pokud to bude aspoň trošičku možný. V komentářích jste mi poradili, abych se snažil německé jednotky obklíčit a zároveň abych se zbavil tady toho uprostřed, co nám tady vzniká. To samozřejmě budeme muset udělat, protože kdyby nám ty naše jednotky rozdělili uprostřed, to je úplný konec. Zapnul jsem si teda už čas a hnedka začátku musíme jít ještě taky bránit Bratislavu, protože podívejte, oni nás z Bratislavy totálně vyhnali a my tam nemáme žádnou jednotku. Náš největší problém je pořád stejný. Vojenský personál, to, že nemáme čas doplnit naše jednotky, to, že je asi to nejhorší ze všeho, no a to, že prostě Němců je tak 3x, 4x víc, společně ještě s italskou armádou, takže to je úplně šílený. Máme lehotový výzkum podpůrný zbraně druhé úrovně, což nám aspoň trošku pomůže, protože nám to zlepší naši pěchotu. A rovnou pojďme zkoumat nový zbraně pro naši pěchotu, který ale teda budou trvat 164 dní a nevím, jestli to vůbec stihneme vyzkoumat. Kdybychom to stihli, byli bych opravdu nadšený, ale myslím si, že to nestihneme. Tak, tady jsme jim obklíčili tu jednu pěší divizi, tu bychom mohli dorazit. A zároveň tady se nám rýsuje další obklíčení na jejich tanky. No, kdybychom jim dostali tanky, to by nám hodně pomohlo. Dobrý, tady tu pěší divizi jsme dostali. Teďka se potřebujeme teda přesunout tady kolem té Bratislavy, to šíleně ztrácíme, no tak. Došla i italská armáda a hrozně to na nás zatlačili. Tak se zdá, že se jim podařilo utýct obklíčení s těma tankama, protože tadyhle prorazila pěchota a mě osvobodila. Teda, že bychom tady prorazili přes tohohle toho pěšáka. Ale to nevím, jestli se nám podaří. Každopádně to zkusíme. Ono moc na výběr nemáme v tuhle tu chvíli. Dobrý, teďka to zase vypadá, že bychom to tady mohli prorazit. Naštěstí tady na západě to zatím držíme, i když, no, tady na severu už to nevypadá úplně nejlíp s náma. Dobrý, jejich jednotky jsou obklíčení, včetně těch tanků, takže pojďme dorazit rychle. Dobrý, to by nám mělo vyjít, tohle. No ale ta Bratislava, podívejte, Italové tam mají 18 divizí. 19. Italové tam v jednu chvíli měli 19 divizí. To je strašně moc a my proti tomu nejsme schopni bojovat. Možná by nám taky trošku ale pomohlo, kdybychom upravili celkově naše jednotky. Takže pojďme třeba tu mobilizační těleso upravit. Dali jsme tam minule těžký tanky a těžký stíhače tanků, což si myslím, že dost pomohlo. Ale pojďme místo nějaký té pěchoty tam dát dělostřelectvo, protože my máme hodně kanónů, ale nemáme obsluhu pro ně. A zároveň to dělostřelectvo nepotřebuje tolik vojenského personálu, takže když jsme to teďka vyměnili, nějaký ten vojenský personál sem vrátí dohromady 5000, no tak lepší než nic. Potřebujeme opravdu teďka každýho muže. Napadla mě vlastně ještě jedna věc. Mohli bychom si tady trošku zlepšit, aby naše tanky měly větší obranu a větší útok o 10%, což se nám vždycky hodí. No a pak bychom se mohli podívat ještě tady dole, jestli tu není něco, co by nám teďka přidalo rychle prostě vojenský personál, který by nám byl schopen pomoct v boji. Ale zatím tady teda vůbec nic nevidím. Možná tohleto? Ale to je spíš jako, že by nám to dlouhodobě pomohlo a ne teď hned. My potřebujeme něco, co nám teďka hnedka pomůže, co nám teďka přidá třeba 100 000 vojáků. Ale myslím si, že nic takového tady nebude. No, nevypadá to. Ne. Tak nic, tady takový věci nenajdeme, ale aspoň můžeme dát to, aby nám to dlouhodobě zvýšilo ten vojenský personál, tak zkusíme aspoň to. Co jiného nám zbývá, i když trošku nám klesla stabilita. Stejně už máme 27%. Což vůbec není dobrý. Alespoň, že vůle bojovat je pořád 94%, což je docela dost. Ale ty Italové. Ty nám tady dělají hrozný bordel.
Vojenský personál je opět na nule. Tady se musíme úplně stáhnout. I zpátky. Zatímco tady bychom asi naopak mohli kousek aspoň prorazit. No taky, myslím si, že i když prostě jsme na tom tak, jak jsme na tom, tak pořád prostě je občas potřeba zautočit, aspoň trošku dopředu. Jinak si nás úplně rozeberou. A tady bychom přes ty německé jednotky dokázali ještě projít nahoru, ale ty Italové ze zdola, no, přes Slovensko. To je katastrofa, my bychom je potřebovali nějak obklíčit, ale to se nám už nepovede teďka. Navíc se musíme rychle stáhnout do Brna. Jinak nám obklíče 4 divize a ještě k tomu se berou Brno. Sakra, zdá se, že se jim to podařilo rychleji než nám. Musíme to rychle ještě prorazit, jestli stíháme. Máme šanci. Než nám dorazí ty jednotky, rychle. Ne, to nezvládneme to. Jo, zvládli jsme to. Dobrý, prorazili jsme zpátky do Brna. Aspoň, že tak. Už jsem se obával, že máme opravdu obklíčené jednotky, ale tady už se rýsuje další obklíčení na nás. My musíme rychle ustupovat. Dobrý, kavalérie to stihla a ty to pohlídají chvíli. Dobrý, už tam máme i pěchotu. Podívejte, jak bychom proraželi proti těm Němcům dopředu, ale... Když mají tu pomoc od Italů, tak je to špatný. Zatím se teda držíme, jakž takž. Ale ústup musí pokračovat, musíme se dál stahovat. Opravdu to poslední, co bychom teďka chtěli, je, aby nám Němci někde obklíčili nějakou jednotku. Máme hotový národní zaměření, rychlý divize. No. V tuhle tu chvíli si musíme dát nějaký další zaměření a já jsem to trošičku zkoumal, než jsem začal natáčet. A máme tady jedno zaměření, které by nám mohlo přidat nějaký vojenský personál, takže rychle pojďme do toho. Trvá to 35 dnů, doufám, že se ještě dokážeme udržet těch 35 dnů. Tady opět proráží. Brno ještě držíme, ale... Ano, sformovali jsme rychlé divize, bohužel rychlé divize bychom museli postavit. K tomu potřebujeme vojenský personál, který opět nemáme. Dokonce už nemůžeme ani obchodovat s Francií, nemůžeme od nich dovážet gumu, kterou bychom potřebovali, protože už nemáme ani dostatek civilních továren na to, abychom právě obchodovali. No a tahle ta jednotka nahoře, která prorazila dopředu a doufal jsem, že by nám mohla zajistit nějaký to obklíčení, se teďka musí rychle stáhnout, nebo bude sama obklíčena. A další, kde se něco takového děje, je tady. Takže rychle tam. Opět nějaký obchod musel skončit. Dějím se, že obchod s Jugoslávií, jestliže Jugoslávie neexistuje, ale dobře. Naše jednotky pokračují v tom, aby se stáhly rychle. Tak pojďme, ještě se potřebuju vstáhnout. Tady jakž takž ještě vzdorujeme. Když už to padá, i tady už se blíží k Praze. Dobrý, aspoň jsme stihli utíct tady té části. Chtěli jsme to všechno stáhnout. A máme čas se aspoň trošku bránit, trošku doplnit ty jednotky. Pořád ale vojenský personál nula, takže bychom s tím měli ještě něco udělat. A napadlo mě, že bychom mohli upravit ty jezdecké brigády, protože kavalerie nám zabírá hodně vojenského personálu. Ale když bychom ji dali pryč, dali bychom třeba dvě kavalerie pryč, můžeme sem doplnit něco, co bude kvalitnější a nebude nám to brát tolik vojenského personálu. A mě napadlo, že bychom sem dali stíhače tanků, protože my máme na skladě spousty lehkých stíhačů tanků, který se můžeme dát. Podívejte, potřebujeme jich jenom 180 a přitom na skladě jich máme 328. A k tomu bychom mohli ještě přidat nějaký to obrněné vozidlo. Tak s těma je to trošku slabší, tak asi v tom případě nemůžeme. Ale mohli bychom to udělat takhle tu divizi. No, ještě něco by se sem nevešlo. Těžký tanky nemáme. Tak tu jednu kavalérii tam budeme muset nechat, zase aby ta jednotka měla nějakou sílu, protože jinak oni se pak strašně rychle vzdávají. Takže to dáme takhle. A zase přidalo nám to nějaký vojenský personál, většina se teda hnedka asi někam použila, ale... Aspoň něco, no. Opravdu prostě moc toho už dělat teďka nemůžeme.
Zase, že ale aspoň na chvilku jsme zastavili ten útok šílený na nás. Ne, už se útočí dál tady nahoře. Takže ještě tyhle ty jednotky stáhneme a můžeme je ještě trošku rozdělit. By toho byli schopni pokrýt víc najednou. Tak já se omlouvám, jestli třeba u tady toho dílu to nebudu až tak moc komentovat jako běžně, ale nestíhám to prostě všechno. A navíc se opravdu soustředím na to, abychom tohle to ještě nějak vyhráli. Já bych strašně rád pokračoval za to Československo a mrzí mě, že to takhle špatně dopadlo, no. Dobrý, ještě se držíme. Ještě není konec. Sice jsme opět ztratili nějaký to území, ale... No. Dokonce ještě Rumunsko bojuje? Ano, zdá se, že Rumunsko... Podívejte, Rumunsko zastavilo ten útok aspoň na chvíli. To nám možná přeci jenom dává ještě nějakou šanci něco udělat. Dobře. Pojďme opět trošku dopředu. Teďka to vypadá, že každou chvíli to padne tady na severu. Tam už se to dlouho asi neudrží. No tak stahujeme se prostě už jenom kolem té Prahy, no. Takže tady se stáhneme dozadu a tady taky. Nic jiného nám nezbývá. Ten vojenský personál, potřebovali bychom ho co nejrychleji doplnit, ale ono to je strašně pomalu. My rychleji, než doplňujeme vojenský personál, tak ho ztrácíme. Doufejme, že to národní zaměření nám aspoň trošku pomůže. Náš majitel dokonce už má čtvrtou úroveň. To je hodně pěkný a mohli bychom dát teda nějaký vylepšení? Ne, pořád jenom zimní expert, tak to ne, to nepotřebujem. No, Italové tady procházejí prostředkem, to je špatné. Ale ne, tady nám obklíčili jednotky, takže my to potřebujeme rychle vybojovat zpátky. Teďka jednotky ztrácet nesmíme. Některé naše jednotky už se stáhly přímo do Prahy. Tady opět doufám, že to prorazíme. No. Pojďme, prosím. 4 jednotky nemůžeme ztratit. Opravdu dovolit nemůžeme. Ale vypadá to, že by to možná šlo ještě prorazit, že... Pokud se jim tam ještě rychle nedoplní ten tank, tak by to šlo... Dobrý. Ale my se tam nemůžeme přesunout, protože oni na nás rychle zaútočili, abychom se nemohli hejbat. Ale no tak. Proč mi to dělají? Tady musíme taky ustoupit. Akorát z nějakého důvodu nemůžeme ustoupit? Můžeme, dobrý. Už jsem se bál, že nemůžeme ustoupit, to by bylo špatný. Tak zkusíme tudy. Německo požaduje Memel, což je litevské město tady, takže od Litvy sebrali Memel. A v tuhle tu chvíli dělají výzkum Molotov-Ribbentrop pakt. No, to není moc dobrý. Když bych potřeboval, aby někoho napadli dalšího, abychom měli alespoň někoho. Protože jako vždy platí, že nepřítel mého nepřítele je můj spojenec. Takže potřebujeme, aby Němci měli nějakého dalšího nepřítele. Dobře, tady jsme stihli projít.
Pokud teda oni nestihnou obsadit to další pole. Tady už nás zahnali do Prahy. Dobrý, můžeme se stahovat tady dál aspoň. Alespoň, že opravdu jsme se vybojovali z toho obklíčení, který tam na nás vzniklo. Tady teda ustupujeme do Plzně. No a poslední místo obrany bude zřejmě Praha. No, opravdu by se tyhle jednotky měly už stáhnout. Ale z nějakého důvodu se jim moc nechce. No tak, pojďte. Při obraně Prahy bude potřeba každý. Zdá se, že tam nakonec přeci jenom ty naše jednotky zůstaly obklíčený, protože nestihneme vybojovat pryč. A z nějakého důvodu se nechtěli stáhnout. Ty jsou ztracený, bohužel. Ano, ty jsou pryč. Takže nemá cenu se tam snažit už probojovat dál. Zůstává nám takovýhle kousíček Československa. No podívejte se na to sami. Tohleto... Myslím, že to nedopadlo zrovna nejlíp pro nás. A Němci už provádějí další útok. Pojďme se ale podívat na ztráty. Ztráty na životech. Československo 246 tisíc, 247 už. Němci 584 tisíc. Němci mají mnohonásobně větší ztráty než my. Kde se stala ta chyba? Tak máme tady událost, komunistická Čína se přidala do Kominterny, to nás ale vůbec nezajímá v tuhle tu chvíli. No, poslední vlastně 4 místa, kde se tak nějak jako bráníme, a pak ještě letiště, který teda naštěstí není pod tak silným útokem, takže tam se to ještě určitě ubrání chvíli. No ale máme posledních pár území. Dobře, takže tady prorazili. Teď už je opravdu jenom 4 provincie. A my stále nemáme vojenský personál. Pomalu se obávám, že už ho ani nezískáme, protože nemáme odkač. Snížíme výrobu pěchotních zbraní, protože těch máme teďka hodně, a zvýšíme výrobu lehkých tanků, který nám naopak chybějí. K tomu bychom ještě mohli upravit trošku pěší divize, že bychom jim sem přidali protitankové zbraně. No. Ale jo, dáme to tam. Tak a máme hotový to národní zaměření, který by nám mělo přidat nějaký ten vojenský personál, což je to, co by nás třeba ještě mohlo zachránit. Když zachránit v situaci, v jaký jsme, nevím, nevím. Takže co z toho nám přidá vojenský personál? Tohle to nám zvedá politickou sílu a stabilitu. Tohle to nám přidává vojenský personál, ale pozor, přidává nám to i trochu fašismus, no ale... To nás asi teďka nemusí zajímat, takže jdeme do toho. Potřebujeme aspoň nějaký vojenský personál. To si dáme dál jako národní zaměření. Dělení technologií nám je k ničemu v tuhle tu chvíli. Tak dokončíme Masarykův vojenský hospitál. I když už nám to asi bude v tuhle tu chvíli úplně k ničemu. No. Podívejte, jak vypadá Evropa. Itálie jak prošla daleko, společně s Chorvatskem. Bulharsko zabralo celý Rumunsko, no to je špatný, teda až na část samozřejmě. Uvidíme, jak dlouho se ještě dokážeme držet. Němci teďka zastavili útok, protože měli asi zbytečně veliký ztráty při útoku na nás. Opět útočej. Oni mají veliký ztráty, když na nás útočí, takhle když tady máme hodně jednotek. Pojďme trošku dopředu opět. Zase nenechme se úplně zatlačit, když to není potřeba. Jak si vedeme při boji? My je hodně dobře drtíme, ale... Problém je prostě, že jich je víc. A to o dost. Ale ve vyrovnaném souboji většinou vítězíme. Teda naše ztráty zase taky nesmějí být moc veliký už. Němci už nejsou schopni ani doplňovat svoje tanky. Zdá se, že jim tanky docházejí. Podívejte, oni už taky nemají tu oranžovou čáru úplně naplno.
No ale my musíme zastavit útok, protože jinak opotřebení našich jednotek je příliš vysoký. Naše jednotky už mají problém i se zásobováním, a to kvůli tomu, že prostě se bráníme na takovém malém území. Nás Němci takhle zahnali, proto bychom potřebovali aspoň o kousek dopředu projít. Tady nějaký šílený útok na nás probíhá. Prý přes ty tanky teďka projdeme. Nám mohlo podařit. Ty italské jednotky. Jak to, že nám Italové dělají takový problém? Dobrý, opět procházíme dopředu o kousek. Jedno poličko. Tohle to je boj o každou provincii. No ale já pomalu koukám, že tady to video už se zase přehnaně natahuje, že by bylo přehnaně dlouhý a naštěstí to vypadá, že ještě nebude náš konec. Ale já si myslím, že tady už bychom to mohli pomalu pro dnešek ukončit. Československo má v tuhle tu chvíli 5 provincií. Každopádně žijeme ještě. Ještě není konec. Opět v komentářích, pokud máte nějaký nápad, jak celý tohleto zachránit. Nějakým zázrakem, jak to celý otočit, tak mi to napište dolů do komentářů. Ale podívejte se, co chystá Německo. Invazi na Francii. Kdyby zautočili i na Francii, třeba by nám to ještě pomohlo. Třeba bychom ještě tohleto celý dokázali zvrátit a celý naše Československo obnovit. No, pokud ano, tak tyhle ty vojáci budou úplní hrdinové za to, že ještě brání Československo a že brání Prahu a okolní vlastně pozice, včetně Plzně, pokud se nepletu. Ano, Plzně. Takže opravdu hrdinové. Každopádně, jak už jsem říkal, z tohohle videa je to všechno. Pokud mě máte co poradit, napište to dolů do komentářů. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, nechcete prošvihnout, jak to s Československem dopadne, tak dejte odběr. Taky mě ale můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.